Strana 42, cvičení 4: Přečteme si zadání, doplňte správné jednotky, tak se do toho pustíme. Ale já si vezmu tady tu tabulku těch převodů, protože ta mi pomůže. Tak, 30 decimetrů čtverečných, tak to jsem tady. A mám to převádět? Aha, a mám spíš zjistit, na co to bylo převedené. 300 tisíc. No, takže to je 10 tisíckrát větší číslo, čili ty jednotky, na které převádím, musí být daleko, daleko menší. A to jsou milimetry čtverečné. Takže jeden decimetr čtverečný rovná se 10 tisíc milimetrů čtverečných. Takže já zde píši milimetry čtverečné. 2 metry čtverečné rovná se 20 tisíc čeho? Je to, 20, je to 10 tisíckrát víc plošných jednotek, menších plošných jednotek, protože, jsou, protože jich je víc, takže to jsou centimetry čtverečné. Tak, 860 tisíc mm čtverečných, tak to jsem tady, a rovná se 86, čili něčeho většího. 10 tisíckrát většího decimetry čtverečné. 40 tisíc centimetrů čtverečných rovná se 4, takže centimetry čtverečné, 40 tisíc a něčeho, co je 10 tisíckrát méně, takže to musí být větší. Metry čtverečné. Tak přesuneme se dolů a tady už nechám místo víc pro vás. Tak přemýšlejte. 70 decimetrů čtverečných. Jsme tady. 700 tisíc čeho? Větších nebo menších? No je jich víc, takže musí být menší. 10 tisíckrát menší, takže milimetry. Ale čtverečné. Na to občas zapomenu, omlouvám se. 5 metrů čtverečných, 50 tisíc centimetrů čtverečných. Tak pro jistotu zkontrolujeme. Tak tohleto trošku netradiční cvičení nás docela dobře procvičí v převodech plošných jednotek. No doufám, že procvičilo.